Čus lidi, vítám vás u nového videa. A jak jste asi poznali podle názvu, tak tady budeme se snažit zabít pavouka. A upozorňuju, že to asi bude hodně dlouho. Hodně. On teda už je na stropě, takže to pomalinko. Ono se to hejbe! Já jsem Elba. Pomoc, kam neseš? Jak už si sedni. Zabij to. Můžeš to přiblížit už o tom? Jo. Nahoru, nahoru. Hone, chci mě. Nechoď. Vidíš? Ne, takhle ho skoro srazíš dolů. Prostě ho klepni. Ale já se ho bojím. Tak ho klepni ty, když jsi tak chytrá. Jo, jde nahoru. Jde nahoru. Jde nahoru. On jde Pojď zase ke mně. Chci mě. Je mrdé. Zabila to? Dobře, tak tohle nebylo zase tak dlouhý. Už takhle končí pavouk. Dej se rozeběrný. A Lucka Slinta. Slinta se asi na triku, nebo kam to bylo? Na polštář. Co uděláme? Jo, na polštář, aha. Co uděláme s tou mrtvolkou? Hodíme to na Lucku. Ne! Jestli to uděláš, tak jdu domů. A hned. Já se tam mám vzala do mrtvolky. Tak dělej, rozluj se a jdeme. Jo, tak čau.